My vás tady již tradičně vítáme, nebo já říkám tradičně, kteří, ty, kteří už jsou tady po několikáté, a vítám vás i ty, co se tady samozřejmě poprvé. A je tady vlastně závěrečná show, kde prostě budete moct vidět, co jsme se během soustředění všechno naučili. Klasicky uvidíte stepové, stringové, jazzová čísla. Doufám, že si to přijete a že oceníte všechny děcka, co se tady prostě za ten týden naučili velkým potleskem. A jak víte, jste si všimli, my jsme sem dovezli tentokrát kufry k tím organizačním věcem. Kdo si ještě nevzal, tak když vycházíte ze sálu, tak po levé straně jsou tam ještě kufry, tak vás potom poprosíme, abyste je nabrali. A ještě jedna taková technická věc. Ztratil se růžový foťák Nikon. Kdybyste náhodou ho někdo objevili doma v kufru, tak nám napište, nebo se volejte, nebo cokoliv, to opravdu po něm pátráme. A teď už představíme první číslo a musím ho trošičku uvést na pravou míru. Hned první číslo přijdou úplně všichni účastníci soustředění. Je to proto, protože jsme každé ráno se probudili, jsme na snídani a hned potom začali všichni společně tancovat, jak jsme společní ranní jazz. A v tomto ranním jazzu jsme se naučili dvě choreografie. Uvidíte, nejdříve první, takzvanou rozcvičkovou. Ale i když to byla rozcvičková, tak jsme uznali, že vypadá to hodně dobře. Takže vám ji přivedeme. A tady tuhle choreografii nám přinesla, protože je to docela známá choreografie, která pochází z Ameriky a používala se tam v programu proti obezitě dětí. To neplatí pro naše děti samozřejmě, ale byla to taková prostě rozcvičková pro nás na rozdívání. Takže my jsme se s ní rozcvičovali v Česku. A tady tu choreografii nám přinesla a naučila nás Aneška Kletková, kterou tímto zvu. Odvedení Anešky a choreografie má název Let's Move, takže jdeme na to!